nic ve vesmíru. Světlo, které jsem právě vyslal, se pohybuje rychlostí 300 000 km za sekundu. Zatímco mluvím, minulo měsíc. Po 8 minutách dorazí k našemu slunci a za 4 hodiny k Neptunu. A pak dlouho nic. K nejbližším hvězdám mu to bude trvat roky. K nejbližším galaxiím miliony let. A k těm nejvzdálenějším miliardy. A platí to i obráceným směrem. Vždyť na fotografii okolo jsou zachyceny i galaxie, ze kterých k nám světlo putovalo víc než 13 miliard roků. Toto světlo se na cestu vydalo dávno předtím, než vzniklo Slunce i planeta Zem. Není to fantastické? Díky tomu vidíme do minulosti.